Takže čus lidi, zdraví vás Terrarian a tohle je první vlog před videem. Budu dělat normálně videa. Něco jsem vám chtěl říct. Jo, mám takový menší problémy. Hodně mi trvá, než dám na YouTube a na Facebook nějaký video, takže to bude docela nesnadný, ale to chtěl, sakra, jsem zase zapomněl, jo, videa z Terrarie budou rozdělený na 5,5 minuty, protože neumím pracovat s videema, takže to bude jakoby rozstříhaný, nebude to rozstříhaný, jako bude se to zdát rozstříhaný. Teď vám ukážu můj počítač, ten by měl být přímo tady, zaměřím ještě. Zamířím, tady mám ICQ, to si nevšimajte. A právě tady mám Terrarii, vy to možná neuvidíte, protože je to blbě, mám tam i Minecraft, Vovko, mám na notebooku, na svým notebooku. A to je tak vše, mějte se hezky a čau.